motorku, jakože takovou větší motorku, viď, na věk, ty vole. 80 Yamaha červená, pěkný stroj, drapáky všude, jela, pak šla za plynem, ale kamaráde, šla za plynem. Jsem na chalupě, takhle, odpočívám, jsem bratranec. Dneska tady spím, v pořádku, říkám, pojedem se projet. Říká, tyhle si mám problém, tohle to je můj život, tohle to je živý. Paráda, jedeme na to. Říkám kamaráde, vím si pionýra, beru si Yamaha. V pořádku, jedeme. Teď se nejsem jistý, s kým jsme jeli. Možná, nevím, možná bych kecal. Necháme to takhle. Jedeme, říkám, jedeme na ráč, dáme nějaký storoci, terény, cesta, pohodička, projedeme se. V pořádku, jedeme na vysíláč, vyhlídka, cigárko, zastávka, prostě paráda, užíváme tu jízdu. No a to prostě už jedeme na chalupu, už jedeme zpátky. Tak tam šáhnou, nevibruje, říká, to není telefon, to je asi z toho štěrku, jak to se hází. Jedu na chalupu, hodíme stole ven, zaparkujem. Kurva, bratanče, o nějakou si povídám. Já taky, jsem na to udělal si pití. Jdu na bar, teda do kuchyně, udělal si šťávu nebo limonádu jemu taky. A už to leju, tak mám takový divný pocit z kapce, jakože zvoní telefon. A šáhnu, říkám, já není telefon. Pořádko, už v tu chvíli jsem si říkal, je něco špatně, bzučí to tam a nevibruje. Ale nehleděl jsem na to pozornost. Jdu se vystát a jsem to přestal, ale vytáhnu ho, házím to do té mísy a teďko prostě, kurva, to je telefon. Šáhnu, to nebyl telefon, to přestalo. Neslyším jako vibrace, slyším. Mám to prdele, kurva, to není telefon. To je nějaká vosa, možná čmelák, něco takového slyšného, ty vole. Když si dát pozor. Nebo klepu ho, zadnu ho. Říkám si, co budu dělat, kurva, teďko, tak si něco vymyslet. Jsem dal kalhoty. Vezmu je nohovicema nahoru, vyklepu to. Vypad takovýhle vrtulník. Tady to mám rád, tady to mám rád. Tak jsme na pětí. Ale já jsem rád, já jsem si řekl, babí! Tak jsem takové pal, víš, na té zemi, ty vole. Nevěděl jsem, co mám dělat, vůbec jsem nevěděl. Byl jsem zoufalej, já sám na takový zavřenej. Strašně vylezl jako hovado vrtulník. Já bezmocnej, kurva, říkám si do píči. Babi, volám babi, teďko volám babi. Já ještě malý chlapec, říkám, a díku, co pak se stalo? Stršáně, tady je stršáně, pak se skapci, pademe z kalaho. Ne, ten píčík, Adamku. Než přišla, tak mi tady spaklo, vezmu 5kilový pytlík prášku a hodil jsem ho na něj. Utek jsem pryč z toho záchodu, teď jsem se bál jsem se, přiznal to, bál jsem se. Ale přišla, jsem ten pytlík, zašlápl bačkorou a je to pořád, Ale ty kalhoty, který do té sečná jsem 2 roky nenosil, 2 roky, ty vole. Ty vole to veliký, ty vole. Na druhou stranu, kdybyš přísnul, ty vole, A díku. tak tomu dělá to Rio Perez na koupali. A díku.